Milí studenti, dnes se dostáváme k číselným soustavám a následnému vyjadřování čísel v těchto soustavách. Budeme nadále uvažovat čísla přirozená, včetně nuly. Ta určitě znáte ze základní školy a možná z historie tušíte, že to byly nejdříve nejstarší vlastně čísla. Teprve později se množina přirozených čísel rozšířila na čísla racionální, reálná, komplexní a podobně. Takže zůstaňme u těch našich přirozených čísel a podívejme se, k čemu vlastně slouží. Úplně tím nejzákladnějším úkolem je vyjadřování počtu určitých předmětů. Uvědomte si, že bez tohoto úkolu by se neobešla žádná civilizace, ani ta starověka. Později vlastně se začala přirozená čísla používat například k identifikaci předmětů nebo osob. Na tom zase není nic obtížného. Stačí, když se podíváte na svůj občanský průkaz, určitě tam najdete svoje rodné číslo a uvědomte si, že například rodné číslo je číslem vlastně přirozeným a kóduje jednu jedinou osobu. To znamená, vy jste kódováni naprosto jednoznačně tím rodným číslem. Tak, bohužel těchto přirozených čísel začaly zneužívat i některé pavědy, numerologie, astrologie a podobně, ale to nás vůbec v dalším zajímat nebude, tomu se rozhodně na střední škole věnovat nechceme. Tak, přejdeme k něčemu dalšímu. A sice k tomu, jak se přirozená čísla vyjadřují. Dříve, než se pustíme do samotného vyjadřování přirozených čísel, tak musíme zavést takzvanou číselnou soustavu o určitém základu. Tento základ budeme běžně značit písmenkem Z. No a my jsme všichni zvyklí na soustavu desítkovou. Je to vlastně pouze jedna z možných číselných soustav. Nám je nejbližší a je historicky nejstarší. Asi tušíte, od čeho se odvíjí právě ta desítková soustava, to znamená soustava, kde základ je roven 10, vychází z toho, že máme 10 prstů. Takže počítání na prstech vlastně předurčilo volbu tady toho základu. Možná z historie víte, že byly civilizace, které nepoužívaly tento základ, používaly například šedesátkovou soustavu a samozřejmě to časem nějakým způsobem zaniklo. Ale hned na úvod si řekněme, že vlastně všechny číselné soustavy o jakémkoliv základu jsou si rovnocenné. Čili my bychom při libovolně složitém výpočtu museli dospět ke stejným závěrům v naší desítkové soustavě, jako třeba ten starověký babylonský matematik, který počítal se soustavou šedesátkovou. Tak. A teď si ukažme příklad na naši desítkovou soustavu a zkusme ho následně zobecnit na soustavu o libovolném základu Z. Tak, zelenou barvou tedy budu psát specifický případ, kdy máme soustavu desítkovou a budu mít číslo například 573 a chci se zeptat, co to vlastně znamená. Tak určitě víte a už z názvu slyšíte 500, čili 5 krát 100 plus 70, čili 7 krát 10, plus 3. A abych byl trošku ještě přesnější, tak sem dopíšu 3 krát 1. Tak, určitě víte, proč tady máme 1, 10, 100. To jsou vlastně mocniny tohoto základu celočíselné, čili můžu tento můj rozvoj čísla v desítkové soustavě naprosto tupě opsat, jen s tím, že místo stovky píši 10 na druhou, místo desítky to malinko zkomplikuji 10 na prvou a místo jedničky určitě uhodnete 10 na nultou. Tak, tady už mám můj
rozvoj čísla 573 v soustavě desítkové. A všimněte si, že vlastně ta pětka, sedmička, trojka jsou pouze pořadě vypsané tyto koeficienty. Správně bych tedy měl asi napsat 5x10 na druhou plus 7x10 na prvou plus 3x10 na nultou, ale protože to je pro běžné použití a běžnou řeč velmi nešikovné, tak vlastně číslo zapíšeme tak, že vypíšeme tyto modře potržené koeficienty, a to v tom pořadí, že koeficient u nejnižšího řádu je napravo, koeficient u prvního řádu je o místo dál a tímto způsobem postupujeme stále dopředu k vyšším řádům. Tady bych jenom zdůraznil, že začínáme číslovat od nuly. Všimněte si, že nejnižší řád je tady vlastně řádem nultým. Tak, když se na to podíváme, tak už můžeme velmi jednoduše ten náš závěr zobecnit pro jakoukoliv jinou číselnou soustavu. Já můžu vlastně jakékoliv přirozené číslo vypsat v podobném tvaru, pouze s tím, že když ta soustava nebude desítková, ale bude mít jiný základ z, tak místo té desítky píšu z. To znamená, že vlastně libovolné přirozené číslo se dá vyjádřit, pokud budu teď trochu obecný, ve formě polynomu. Vraťme se ještě sem a tyto koeficienty 3, 7, 5 značme úplně obecně třeba A0, A1, A2, čili tato trojka vlastně představuje ten nejnižší koeficient, tato sedmička bude koeficient A1, tato pětka bude koeficient A2 a kde vidíme desítku, tak píšeme Z. Takže z na druhou, tady bychom dali z na prvou a tady bychom dali z na nultou. Tak, ten černý zápis už je daleko obecnější než ten zelený. A všimněte si, že nemusím být, ale omlouvám se, tady mělo být samozřejmě plus, to jsem tady teď nechtěně napsal špatně. Všimněte si, že tady jsme omezeni pouze vlastně na čísla jakoby trojciferná. To pochopitelně v reálu nemusí platit. Víte, že přirozených čísel je nekonečně, nebo chcete-li spočetně mnoho. Takže budeme to jakékoliv přirozené číslo vyjadřovat tímto způsobem, ale budeme zároveň respektovat, že vlastně vychází z nějakého nejvyššího n-tého řádu. Takže můžu libovolné přirozené číslo zapsat ve formě polynomu an krát z na n-tou plus an méně 1 krát z na n méně prvou plus a tak dále až a1 z na prvou a a0 z na nultou. Tak, tento zápis už je nejobecnější a vidíme z něj, že vlastně libovolné přirozené číslo se dá vyjádřit ve formě tohoto polynomu. Zní to možná trochu obtížně, ale nám se to bude hodit. My zde můžeme vyčíst několik zajímavých vlastností. První vlastnost určitě tušíte. Určitě ze základní školy víte, že hodnota přirozeného čísla se nezmění, pokud před něj dopíšu libovolný počet nul. Takže například moje číslo 573, které jsem vyjádřil takto, se bude rovnat 0573 anebo 00573. Uvědomte si, že tyto nuly před tím číslem v skutku nic nemění, protože vlastně jsou to koeficienty tohoto polynomu. No a pokud sem dopíšete libovolný počet nul před ty platné číslice, tak vlastně nezměníte hodnotu toho přirozeného čísla.
To se nám bude hodit v mikrořadičích, kde budeme muset libovolné číslo doplnit na 8 bitů. Takže ještě jednou opakuji, hodnota čísla se nemění, pokud před ty platné číslice doplníme nuly. Mělo by to skutečně být vidět tady z toho obecného zápisu. Tak, ale teď jsme u nejtěžšího úkolu. My víme, že vlastně, když budeme to číslo zapisovat v libovolné číselné soustavě, tak pořadě vypisujeme pouze tyto koeficienty. Tento polynom je pro nás skutečně příliš složitý, abychom ho například vyjadřovali v běžné korespondenci, v běžné řeči a podobně. Takže já to číslo n vypíšu pouze tak, že zapíšu takto tyto koeficienty do řady. A v případě potřeby, jak už jsem říkal, tady můžu ty přední místa doplnit nulami. Je před námi otázka, jakým způsobem se k těmto koeficientům dostat. Tak, vy už asi ten algoritmus znáte a víte, že ten algoritmus stojí na celočíselném dělení. Takže podívejme se, co to znamená celočíselné dělení. Určitě tušíte, že když máme to naše obyčejné dělení, například 7 děleno 5, tak tady mám přirozené číslo, tady mám přirozené číslo, výsledek je 1,4, ale to už není přirozené číslo. Při tom našem běžném dělení vlastně tady dostáváme čísla racionální a mimochodem to byl také jeden z důvodů pro rozšíření té množiny přirozených čísel na čísla vlastně racionální, reálná a tak dále a tak dále. Takže toto naše klasické dělení, které nedává jako výsledek přirozené číslo, se nám nehodí. U celočíselného dělení musíme mít vlastně celočíselný výsledek, čili 7 děleno 5 je 1, ale zase tušíte, že kdybych to takto nechal, tak to opravdu nebude souhlasit. Takže za tu jedničku vypíšeme zbytek podělení. Dohodněme se tedy v dalším tak, že vlastně budeme uvažovat celočíselné dělení, to je tento případ, toto obyčejné dělení, které asi znáte z matematiky, vynechme. A výsledkem celočíselného dělení je jednak ten samotný výsledek toho dělení, ale potom také zbytek po tom dělení. Takže od této chvíle počínaje například 7 děleno 5 bude pro nás 1 se zbytkem 2. Tak a zkusme aplikovat toto celočíselné dělení právě na tento náš polynom. Takže zkusme celočíselně tento polynom vydělit vlastně tím základem z. No, co dostaneme? Všimněte si, že v této části máme vždycky ten základ z v nějaké mocnině, která je větší než 1. Tady v tomto zbytku je z na nultou. To znamená, když já tuto červenou část celočíselně vydělím tím základem z, tak mi zbyde a na n-tou, to tupě opíšu, tady budu mít z na n-tou děleno z, tak to je celočíselně z na n méně prvou plus a n méně 1 z na n méně druhou plus a tak dál. Tady mám vlastně a 1 krát z, takže po celočíselném dělení z mi zbyde to a 1 a všimněte si, že tady je z na nultou. Jakoby tu z na nultou vlastně nebylo, protože víme, že to je 1. A všimněte si, že to a 0, tento poslední koeficient, mi vypadne jako zbytek tohoto celočíselného dělení. Takže už jsme se v prvním kroku dobrali ke koeficientu a 0.
No a když jsme takhle úspěšní, tak nás určitě napadne pokračovat dál a tento červený polynom opět dělit tím základem z. Takže opět tento červený polynom celočíselně dělme základem z. Tak, tady se všude mocniny z opět sníží o jedničku, čili dostanu an krát z na n méně druhou plus an méně jedna krát z na n méně třetí plus a tak dále. Zde bych měl a2 krát z. A všimněte si, že to A1, které teďko není násobené tím základem Z, mi opět vypadne jako zbytek podělení. No, takže máme docela úspěšný algoritmus a vlastně ty koeficienty AN, AN méně 1 a tak dále zjistíme opakovaným celočíselným dělením toho našeho přirozeného čísla, základem z, s tím, že jsou to vlastně zbytky po tom dělení. A všimněte si, že jsou řazené tak, že jako první vlastně dostáváme ten koeficient a0, který je v zápisu toho čísla nejvíce tedy napravo. Je to tedy koeficient nejnižšího, čili nultého řádu. No, když už jsme to takhle zobecnili a pochopili, předpokládám, tak rozhodně nebude problém převést například naše dekadické číslo do soustavy o jiném základu. Mohli byste si zde vybrat třeba soustavu sedmičkovou, jedenáctkovou, jakoukoliv jinou, protože tyto soustavy samozřejmě, jak jsem říkal, jsou rovnocenné sice té desítkové, ale nejsou příliš technicky důležité, tak já bych rovnou přešel k těm používaným soustavám a to soustavě binární, případně hexadecimální. Takže zapamatujme si tento algoritmus a pokusme se převést nějaké číslo do soustavy binární. Takže máme vlastně zadáno číslo dekadické. Už nebudu volit 573, protože to je příliš asi náročné. Zvolíme něco jednoduššího, zvolíme 17 a budeme ji převádět do binární soustavy. Tak, jak jsem už říkal, celý převod stojí na opakovaném dělení základu, na opakovaném celočíselném dělení základem té soustavy, tedy pardon, a my víme, že binární soustava má základ 2. Takže teďko naprosto tupě počítám 17 děleno 2, to je 8 a zbytek 1. A všimněte si, že toto je vlastně ten koeficient A0. 8 budu opět celočíselně dělit 2, tak tady je to velmi jednoduché, tady je 4. Vy byste řekli, že zbytek není, ale zbytek vždycky musíme napsat, i když je nulový, takže zbytek vlastně 0. A tato 0 představuje koeficient A1. A tímto způsobem postupujeme dále, 4 děleno 2 jsou 2, zbytek 0, 2 děleno 2 je 1, zbytek opět 0. No a teď máme 1 děleno 2, tak to je 0. Dvojka se skutečně do jedničky nevejde a zbytek je 1. Tak, já jsem možná toto číslo zvolil trošku nešťastně, protože ten výsledek, jak vidíte, je symetrický. Takže i ten z vás, který by ho nedopatřením vypsal obráceně, tak by vlastně v té písemce měl jedničku. No tak, milí studenti, na tohle si skutečně dejte pozor. Při zápisu toho binárního čísla musí být tato jednička zapsaná jako nejnižší řád. Čili tato jednička se zapíše sem, tato nula se zapíše sem, tato nula sem a tak dále postupuji až k tomu řádu nejvyššímu. Tak, pochopili jste?
milí studenti. Myslím si, že by to mělo být jasné. A pozor na pořadí výpisu těch koeficientů. Znovu opakuji, při tomto algoritmu vlastně jako první dostáváme koeficient v nejnižším řádu a postupně tedy se dostáváme k prvnímu, druhému, třetímu a tak dále, čtvrtému řádu. Určitě tušíte, že to číslo můžu doplnit zepředu libovolným počtem 0, to už jsem tady říkal, dělat to dále nebudu. Tak, toto byla ukázka převodu z dekadické soustavy do binární.